Do you love me? V sobotu 4. dubna se v krásném prostředí Cross Café Sky v Plzni sešla porota československé Miss, která měla nelehký úkol. Z téměř 200 dívek, které poslali svůj videomedailonek a selfie, vybrat ty, které postupují do semifinále. A jak jinak poděkovat dívkám za jejich účast a snahu, než po vzoru videomedailonků a selfie. Tak my vás všechny moc zdravíme z Cross Café Sky z Plzně. Chtěli bychom vám všem strašně moc poděkovat za všechna videa, která jste nám poslali, protože jste byly úžasné, odvážné, kreativní a krásné. Spoustu krásných holek. My jsme se rozhodli vám tímto poděkovat, pozdravit vás a ukázat vám, že se toho taky nebojíte. Já jsem osobně byla úplně překvapená, kolik krásných holek se přihlásilo vlastně v České a Slovenské republice, kolik máme krásných holek. A moc se těším, až je uvidím live a bude moc boblíc a vymyslet nějaký pořádně kreativní modely. Máš tam už nějakou favoritku? No, mám tam takový 2 typy, takže těším se na vás. Zdravíme, těšíme se 2. května. My bychom chtěli taky všem holkám poděkovat za tým Difference.cz a chtěli bychom říct, že jsme byli opravdu překvapení tím, kolik zajímavých typů a rozličných a originálních děvčat se přihlásilo do soutěže Československá Miss. Chvílema jsme až bojovali, které vybereme a které jsem si byl hnedka jistý, jak to dopadne. Si ještě popovídáme. No a já už se na holky moc těším, máme spoustu rozmanitých typů a určitě jim budou zkušet naše trošku different šatičky. Tak jo, mějte se. Ahoj. Upřímně ty holky byly nádherný a těším se na finále, až se potkám s těma nejlepšíma a zaplatím si. No já už nějaký vybraný mám a upřímně taky se moc těším. A podle vzoru jedné, co nám nahrála medailonek v angličtině, see you! Do you love me?